družině, obrovským motorem, pro mě byla vychovatelka Marcelka. Oh. Já si prostě pamatuju jako mladý kluk, šestiletej, která vedla taneční kroužek a já jsem chtěl trávit víc času s Marcelkou. Mezi 40 a smrtí, to říkal pan Kilián vždycky, já jsem z toho udělal nový koncept takový. Ano. 42 plus people. Jo, 42 plus people. A to bude pro starší, vyzrálý... O starší, tak... Takový vyzrálejší prostě tanečník. Vyzrálý tanečník. Studio Majzlovka je opravdu studio, kde my trénujeme. Každý den, jako 40... Těch 42 plus. 420 people. Ano. A každý den ráno, pondělí, úterý, středa, čtvrtek a odpoledne, pondělí, úterý, středa, jsou tam lekce tanečních hodin pro veřejnost. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show. Máme tu další díl z Petra Klinik a mým dnešním hostem je tanečník, choreograf, herec, režisér a veliká láska moderátorky TV Nova Kristýny Kloubkové, kterou zdravíme, Václav Kuneš. Hezký den, Vašku, dobrý den. Dobrý den, dobrý a děkuji za pozvání. My moc děkujeme, že jste přišel, protože já, když jsem se teda načítala a zkoušela o vás zjistit spoustu věcí, tak jsem úplně zůstala paf, protože tolik věcí se snad nedá ani stihnout, to, co vy děláte všechno. Řekněte mi, choreograf, tanečník, jak jste se vůbec k tanci dostal? K tanci, já jsem tancoval úplně od malička prostě. Jak jste začal chodit? Jak jsem začal chodit, no a hlavně v družině, obrovským motorem, pro mě byla vychovatelka Marcelka. Oh. Já si prostě pamatuju jako mladý kluk, šestiletej, která vedla taneční kroužek a já jsem chtěl trávit víc času s Marcelkou, tak jsem zůstával v družině. Aha, a s Marcelkou jste pořád ještě v kontaktu? Vůbec. Nebo? To zaplať pánu Kristýnku, dávej se na to bacha. Takže... No a potom samozřejmě tenkrát to byly lidové školy umění byly, tak to jsem samozřejmě chodil a pak na konzervatoř v 10 letech a už mi to tak nějak zůstalo. A na nějaký hudební nástroj? Na piano. Na piano jsem hrál. Aha. A to nehrajete teďko? Ještě zahraju, jako z listu bych něco zvládnul. Umím Křemilka v Ochomůrku. Elišku. A... Kočka ze dírou byla taky, to jsem taky uměla. Ano, něco z toho film Piano. Tak to už já neumím. A Yesterday od Beatles. No. Oh. To je celý můj repertoár. No, tak ale každopádně tanec vám zabírá spoustu času, jsem si všimla. Jo, teď už teda míň v tom mým věku, ale věnuju se jiným věcem. Jakým? Tak minimálně už 13 let, já furt nevím, 12, 13 let, 14. Máme taneční soubor, taneční skupinu 420 people, tak tomu se věnuju. Choreografuju a teď hodně učím, protože máme svoje vlastní studio. Uh-huh. A proč 420 people? No, to se vždycky všichni ptají. Ptají se. Když jste v zahraničí a voláte domů. Ano. Jo, předvolba. Takže já myslím, že máte jako 420 lidí a s těma dohromady. To by bylo šílené. To by byla hrozná tělocvična. No, 420 tanečníků najednou, to je prostě peklo. Jakože jsme Češi. Jakože jsme český lidi, 420. Co kdyby tu předvolbu teď jako nějak mezinárodně změnili? No, to už ji jednou změnili, ne? Ze 42 na 42.0, 420. Slováci mají 421. Ano. To už nezměnějí teďka. Teď už to nezměnějí. Ne, to už. Tak každopádně 420 people už je zavedený, takže to by byla škoda. Ale lidi se nás tady pořád, to je prostě... Pořád. To je hezký. No to je moc pěkný. No a vy jste zmínil, že máte nové studio. A to studio se jmenuje Majzlovka? No, asi půl roku jsme přemýšleli, jak ho pojmenovat, ale protože v Majzlově ulici v Praze na Starém městě, tak stejně bychom říkali, jdu do Majzlovky, ne, jo. Jako prostě do práce, tak... Studio Majzlovka. Takže Majzlovka. Takže přátelé, to mě velice nadchlo, Studio Majzlovka, protože jsem zjistila, Vašek říká, pojďte se, Studio Majzlovka je pro lidi mezi 40 a smrtí. Jo, tak se tak jako na mě podíval, říkám, takže i pro mě, to je hrozně prýma. No nejenom, to je, Studio Majzlovka je vlastně pro všechny. No právě, to jste se strašně vymezil, že jo? No to je, ale to mezi 40 a smrtí, to říkal pan Kilián vždycky, já jsem z toho udělal nový koncept takový. Ano. 42 plus people. Jo, 42 plus people. A to bude pro starší, vyzrálý... O starší, tak... Takový vyzrálejší prostě tanečníky. Vyzrálý tanečníky, ano. Kterým je 42 a víc, protože ty už mají nějakou zkušenost, ty už prostě vědí, co dělají, vědí, když jsou s tím jako, jsou v pohodě, takže už prostě neudělají to, co dělají ty mladí. Znají stav své osteoporózy.
svých kloubů. Například vědět, když prostě večer budu dělat tohle, ráno se nezvednu z postele. To už se k tomu jako... To už s tím už se počítá. No a já si myslím, že to bude krásná, že to může být prostě jedinečná vlastně jako příležitost vidět vyzrálý tanečník, jako má u herců, že jo? Tak ty jako stárnou s grácí v mnoha případech, ne ve všech, mnoha, a ty zkušenosti se jim jako nabalují. No a u toho tance je to vlastně taky, akorát jste limitovaná prostě tím... To, co to tělo dokáže, vydrží. Nedokáže, vydrží, nevydrží. A počkejte, takže to studio Majzlovka není jako pro mě, že bych si chtěla jako zacvičit po práci. To je, já to teď motám dohromady, no já toho mám. Ale studio Majzlovka je opravdu studio, kde my trénujeme každý den, jako 40, těch 42 plus. 420 people. Ano. A každý den ráno, pondělí, úterý, středa, čtvrtek a odpoledne, pondělí, úterý, středa, jsou tam lekce tanečních hodin pro veřejnost. Takhle. Pro kohokoliv, to nemusíme zájem, vystupovat potom s váma. Nemusíte, to ale když budete velmi šikovná, tak já vás třeba tam vyhlídnu. To bych musela být. To ne, to vy potřebujete ty úplně útlý, ty tanečnice. To že už jo, tak určitě. Není, to už je takový kliše možná. Opravdu? No asi v tom baletu, jo, v tom baletu potřebujete... Do toho bych nešla. No, mě by neunesly ty piškoty. Ty špičky, piškoty a tohle. U nás... Nebo u nás, v tom současném tanci, to je o tom, co to tělo jako umí, dokáže, a nebo nějaký... Tak ty holky, ano, nejsou jako hubený, ale zase musí mít sílu. Prostě. No a síla je nějaký objem, nějaká hmota. A kolik vás je 420 people? Nás je takový to zdravý jádro těch tanečníků, protože to jsou všechno jako na projekty, my si nemůžeme dovolit platit jako, nebo zaměstnávat je na plný úvazek, tak je tak 8 tanečníků a 5 lidí jako v kanceláři a v tom managementu a tak. My jsme vás teď mohli vidět v La Fabrice nedávno, koukala jsem na Instagramu, že jste měli nějaký hrozně hezký představení. Přiblížíte nám to? To byla taková... Po tom covidu se prostě všechno tak nějak hrnulo, měnilo, odkládalo, překládalo, a znova plánovalo, rušilo. A my jsme tam měli mít úplně nějaký jiný představení, ale La Fabrika přišla s tím, že vlastně budou zahajovat sezónu, takhle někdy v půlce toho září. A tak jsme se tam s šéfem domluvili, že by bylo fajn udělat něco venku. Tam je krásný dvůr v těch Holešovicích. Počasí v září, když je to babí léto, je prostě ještě nádherný, třeba oproti konci že, srpna. No a udělali jsme tam takový opravdu představení, kde hrál předtím DJ a představení bylo poskládané vlastně z hitovek 50., 60., 70. let. A já jsem chtěla, aby lidi přišli a aby na první dobrou věděli, na co koukají, co poslouchají, co pijou. Ježiš, tak prostě, to jste měli, já myslím, že to strašně potřeba. A prostě můžeme to ještě vidět? No, určitě, protože to mělo skončit. A jak se to jmenovalo? Mojo Baby v La Fabrice. To mělo skončit, takže jste s tím teď teprve začali, tak jak to, že to zase mělo skončit? No, to bylo dělané tak, že jsou udělali 3 představení jako na zahájení té sezóny. A že no, jsou mít obrovský úspěch, když říkáte 60-ky, 70-ky. No, to ty lidi právě museli úplně... A... My 40+. A to bylo, ano, 40+, a mezi 40+, a smrtí, to jsme museli úplně šílet. My v tom druhém poločasu. Druhý poločas bude za 10 let. Mělo to úspěch a vlastně jsme se rozhodli, že z té půl hodiny, která se tam tak jako hodila ven, že uděláme celovečerní představení vevnitř, v té slévárně, to je krásný prostor, který se vlastně dá celý přizpůsobit. On je to koncept vlastně zavřený hospody a číšníků, kteří čekají prostě na zprávy v novinách nebo v rádiu a mají milionkrát všechno uklizený, utřený, vypulírovaný sklenice, ale nemůžou pořád tu hospodu otevřít, tak jako to divadlo. A takže se tam odehrávají takový úlety těch číšnic a číšníků. A jo, jsou šikovní lidi hlavně. Mám. A to jste všechno režíroval? Jo, to mě to baví tohle vymýšlet. Jako fakt? Já bych si to normálně nevzal, jako nelajsnul dělat s touhle muzikou, protože vám všichni řeknou, že to je kýč. Ale když je to tak nádherný. No to je jasný. A vlastně se vám chce tančit. A koncept toho byl, že nakonec, já vám vlastně nemůžu říkat. No to počkejte, kdy je další? No, premiéra bude 22.2.2022, protože to je takzvaný... A to bude taky tam? Palindrum. No něco, co se čte zepředu, stejně jako zezadu. 20. To je třeba krk. Třeba. No. A tohle bude 22.2.2022. Ano. V La Fabrice. Ano.
A vždycky se to bude hrát v týdenních blocích a bude to taková jako no vlastně... No tak to teda... Taková jako podívaná, budou tam VIP hosté, takový pozvaní, kteří se vlastně nějak jako zapojí po každý jiný, takže to bude vlastně člověk by mohl, měl přijít víc než dvakrát. Mm-hmm. Protože se tam mění ty herci. Mm. No tak to je ještě zajímavější koncept. Že, a vy třeba nebudete vidět, lákáte, Vašku, vy nás lákáte, to je ale pěkný koncept. Já vám musím lákat ty lidi do divadla. No musíme, no, to, musíme teď to, po tom covidu. Je to složitý. No. Jak jste to vůbec přežili, vy jako tanečníci, ten covid, vy s váma to musí furt házet, že jo? Teď jste nemohli tančit. My zaplat, to prostě byl nějaký ten vesmír tak nějak natočený, že... To je vlastně ta studio Majzlovka, naše první studio. Ano. A my, když jsme ho neměli, tak já nevím vůbec, kde bychom se scházeli a kde bychom ani trénovali. Nás by nikam vlastně nepustili, protože všechny ty prostory měly nastavené svoje, buď byly zavřený, nebo měly nastavené svoje podmínky, kterými bychom nemohli splnit, dodržet. A tím, že jsme měli to studio vlastně vybudované i za takového už polo hotovýho stavu, tak jsme chodili tam i s těma tanečníkama, prostě, aby se mohli jako rozhýbat. No a začali jsme hodně točit, tak jako všichni ostatní. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. People talk, lidi prostě co mluví. Premisa toho je vlastně představit, dát jako hodinu, nebo někdy půl hodiny, to je to nejedno, ty tanečníky. Protože jsou fakt jako osobnosti, ale o kterých se třeba málo kdy někdo něco dozví. My po každém představení máme diskuzi. Ano. Z diváky. Kdo chce zůstat, kdo chce prostě na bar, na pivko, tak odejde nebo se stihne vrátit. Ano. A diváci se ptají po každém představení a zjistili jsme, že se ptají plus minus na okruh takových 15-20 otázek, neustále se opakujících. Jmenuje se to 420 sekund. 420 sekund. Protože to je 7 minut, to si myslím stačí. A my vlastně nejen, že to zodpovíme, ale my to jako spoustu těch věcí názorně ukážeme. Sledujete Petra Show. Vy jste natočil během covidu dva filmy, já to o vás vím? Dva, no. Je to tak? Taneční. A v jednom a třetím jsem hrál, ano, to dělala kolegyně, Silva Šavková dělala ten třetí. To byla krásná práce. Jeden byl takový, ještě vlastně s Davidem Prachařem. Ten hrál otravného, unaveného, znuděného nějakého producenta na konkurzu. A ti moji tanečníci si mu tam chodili jako ukazovat a on byl prostě nepříjemný. A to bylo s Jardou Brabcem. S jak se jmenuje ten film? Jmenuje se Konkurs, Ohněstroje Konkurs. Mm-hmm. A kde bychom ho mohli vidět? Na YouTube ho máme, na našem kanálu 420 people. Jo, to mě bavilo, to zachycení toho pohybu tou kamerou mě strašně bavilo. A ten druhý film? Druhý film byl o Rigi, to byl v rámci takového evropského projektu, kterého jsme byli součástí vlastně 3 roky a mělo se jezdit po Evropě po 5 státech vlastně s těma choreografiemi, který každý ten stát jako vytvoří, tak se mělo udělat jedno představení a jezdit po Evropě a to samozřejmě nešlo. Takže se ty peníze přesunuly do výroby filmu tanečního, což je jako vlastně krásná věc, protože nikdy na ty taneční filmy finance jako nejsou a tímhle najednou byly. Takže jsme to mohli nejen dobře připravit, ale i dobře natočit, sestříhat, mít tam štáb kolem toho profesionální a práci pro lidi. A povedlo se to. Hlavně práce v tomto období byla opravdu dobře placená práce pro umělce. No tak to slyším teda hrozně ráda. Jo, ono to nešlo si furt stěžovat. No jasně. Ne, no, to bylo. Takže no, z této doby vlastně nám zešly nějaké aktivity, které doufám, cílem těchto aktivit bylo vlastně, že se jako jsou soběstační i v době bez covidu, i v normální době. Což nám pomohlo vlastně získat nový pohled na to PR těch věcí a jasně. Tyhle jako záležitosti, které jsou strašně důležité. A ten vaše tanec. Talk show vznikla taky v téhle době? Jo, povězte nám o něco. Zmenuje People Talk, protože jsme People. People Talk. Lidi prostě co mluví. Premisa toho je vlastně představit, dát jako hodinu nebo někdy půl hodiny, to je to nejedno, ty tanečníky. Protože jsou to fakt jako osobnosti, ale o kterých se třeba málo kdy někdo něco dozví nebo napíše. A pro mě ty jejich osudy, jakýma školama si prošli, já tam jednu Italku, jednu Francouzku, ze Slovenska holky, vlastně mám jenom dva kluky z Čech, jinak to je takový jako poskládaný. Holky jsou jako odinut. Holky jsou ze Slovenska. Nechtějí se naše holky hejbat? Teď máme jednu nadějnou. To jste řekl hezky.
Češku. Se tak jako spolk a řekl, teď máme jednu Češku nadějnou. No ale to talk show vaše. Jo. To je vlastně, vy to nějakým způsobem koncipujete do dotazů diváků, že, který přicházejí furt stejný. To je ještě druhá věc. To je ještě zase další. To je ještě jedna věc. No, my jsme byli Bože, takový... Bože, to děláte? No, já vím, no, teď na to doplácíme. Jak všichni, to? Že se to valí a nestíháme. Ne, ten People Talk opravdu mělo by takhle představit ty představit tvůrce, tanečníky. Měli jsme tam kostýmní designérku, měli jsme tam hosta choreografa vlastně, s kterým jsme natáčeli film norsko-český taneční film. Tak to bylo v angličtině. A to je opravdu jenom o těch lidech. To je, já si myslím, že je důležité, že to vzniká a že to vlastně zůstane navždy někde. Že se k tomu člověk může vracet. Krásný. A ta druhá? A dotazy diváků. My po každém představení máme diskuzi. Ano. S diváky. Kdo chce zůstat, kdo chce prostě na bar, na pivko, tak odejde nebo se stihne vrátit. Ano. A diváci se ptají po každém představení a zjistili jsme, že se ptají plus minus na okruh takových 15-20 otázek, neustále se opakujících. Třeba? Hoďte jednu do placu, která je tak nejfrekventovanější. Jak dlouho to připravujete v představení? Ano, jak dlouho to připravujete? Co vzniklo dřív, hudba nebo choreografie? Aha. Jak trénujete? Co jíte? Co jíte, přesně. Co jíte? Jo, to jsem se taky chtěla zeptat. Na to se ptá, nebudu, to si pusté. 420 people talk. Jmenuje se to 420 sekund. 420 sekund. Protože to je 7 minut, to si myslím stačí. A my vlastně nejen, že to zodpovíme, ale my to jako spoustu těch věcí názorně ukážeme fyzicky. Což potom představení se těm tanečníkům nechce už samozřejmě. Na to není čas. Ta diskuze trvá třeba 15 minut. Samozřejmě, že se lidi doptávají na klasická otázka, o čem to teda bylo. Kdo s kým chodí v té skupině? To ne. Ježíš, podívejte se, to mám pro vás další. To je, jo, jestli jsou nějaký... Jestli jsou jako nějaký propletence tam mezi váma, nějaký pachtly nebo mechtle. No to... A tak vidíte, máte další otázku, tu konec konců nemusíme tady zodpovídat. Natočíme to. Ale jo. Vidím, že jsem vám vnukla zajímavou myšlenku. No tak... Tanec je jako fyzická taková práce vlastně velmi. To musíte, člověk... Já třeba, když kolikrát koukám, když se tanečníci jako ošahávají navzájem, tak si říkám, jako jestli to třeba nevadí jako nikomu z nich. Oni nebo vy už to tělo jako nevnímáte. No, prostě oni se, si... on to říká partneřina, to není ošahávání. Je takhle. Teď jsem úplně prsá, nejsem úplně jako taneční profík, ale tak je se omlouvám. Ne, je pravda, že samozřejmě je to nebo jako já to mám strašně rád, ten fyzický kontakt. Jako, no normální jako člověk, který nemá rád fyzický kontakt, by nemohl tancovat teda. No asi, jako by mohl, ale... Jaký solíčka byste mu no, tam dali? Tak, no, jsou takový typy. A musíte to třeba dělat, když třeba máte teda partu 10 lidí a teď máte nějakou choreografii a třeba tam prostě chytnete nějakou tanečnici za rozkrok a za prsa, takhle si třeba točíte nad hlavou a nemůžete to dát kolegovi, který třeba by vůbec nemohl na nikoho sahat, tak toho necháte v koutě se nějak vlnit. No, tak takhle kvůli z tohohle důvodu ne, protože to člověk musí být profesionální. A musí všechno zvládnout. Ale to, tomu jsem se chtěl právě dostat, že samozřejmě musíte i k tomu, k té partneřině, musíte mít jako nějaký předpoklad, nějaký talent. Musíte to prostě nějak umět. To, tak jako to ve společenských tancích, když vás někdo vede na tu polku valčík, tak poznáte, jestli vás jako vede, jako ženu, anebo jestli... Vedle vás hopsá. No, anebo jestli do sebe strkáte, že prostě neumí nacítit na váš prostě pohyb, což je jako předpoklad vlastně dobrýho tanečníka i teda i tanečnic umět někdy pomoct, ale někdy nechat se vést tím partnerem, aby to právě nevypadalo nepřirozeně. To musí vypadat strašně přirozeně. Takže vstanou z postele a hned vědí přesně. A hned tancujou. Aha. No a vy to teda... To se nedá moc natrénovat. To se nedá moc natrénovat, to musí být vás. Ale úplně chápu, co myslíte. Vašku, vy jezdíte hodně do zahraničí. Tančit. Pracovat. Pracovat. Je to tak. Je to tak, no. A i do Japonska. Do Japonska. Tam máte dceru? Ze dvou důvodů, tak. Hlavně tam jezdím. Ano, mám tam dceru, bohužel. Jak bohužel? No, že nemůžu, že to tak dopadlo, že nežijem jako... Že nežije aspoň blíž, když už teda jsme se jako rozvedli. Takže jste byl ženatý v Japonsku? Já jsem byl ženatý s Japonkou. A v Japonsku jste se ženil? Tam i tady. A jak vypadá svatba v Japonsku? Ta tradiční? No. To je zajímavý, to je krásný. To mi řekněte. No, je to celá ta
hlavně teda pro ženy, ta výzdoba a ty kimona, který se převlíkají během dne, je to celé ten ceremoniál toho klanění se, pití toho saké a takový jako skládání. Mm. To vlastně je to podobný jako tady, ale všichni mají ten, pak je hostina, potom jsou takový momenty, kytkou se neháže třeba, to ne, ale no, tak, no a to pak teda nedopadlo. Ano, takže a kolik je dceři? 14. Mm-hmm. A takže je Japonka. Půl Japonka, půl Češka. Půl Češka vlastně, no. Umí česky? Teď už ne. Já jsem moc jako trval na tom, aby, protože stejně jsem mluvil, jako doma jsme mluvili anglicky, takže jsem trval na tom, aby prostě jí ta angličtina zůstala, takže chodí na anglickou školu tam. Mm. No a teď nově teda si velmi zahrává s myšlenkou, že by šla studovat veterinu. Do Čech. No tak vidíte. A nejlepší veterinární škola v Čechách je v Brně. Mm-hmm. No ale taky tak to není z Japonska zase daleko. No ale je to blíž pro mě. Pro vás je to taky blíž. A tak to je trošku rozdíl, ne? Kristýnka a japonská manželka. Jo. To je diametrální rozdíl. Ano. V čem? Kristýnko, nejseš tady a teď na tebe Vašek něco práskne. No, to já spíš prásknu na sebe. Já jsem vlastně, tím, že jsem odešel hned po škole, tak vlastně Kristýnka je můj první seriózní dlouhodobý český vztah. Oh. No a vy pečete i chleba, já jsem to viděla s ní třeba, nebo vaříte hrozně moc jo, jako doma. Jo, my jsme se prostě našli. No. To je krásný. My jsme se pak na chvíli zase odnašli. To jsem se taky všimla. A to bylo takový hezký, že vlastně člověk si myslel, že jste odjel někam na dovolenou a zase jste najednou zase přijel. No, tak i tak. Takhle to bylo, tak že? Tak nějak to bylo. A vy jste krásný pár. Jo, já myslím, že se velmi dobře doplňujeme ve spoustě věcech. A že si jako rozumíme tomu, oba máme takový to večerní zaměstnání, nebo naopak u ní je to brzký raní a takovej ten... A koukáte na ní na novou, když bude třeba ve snídaně Teď jsem koukal na to nové studio. Teď mají nové studio, tak jsem koukal. Mají taky nové studio, my máme taky nové studio. No, oni taky mají nové studio. Jestli se ta nová po vás nebo pičí. Tak jsem koukal samozřejmě. No. A to víte, že jo, Kristýnka je daleko lepší než nějaká Japonka. Tak. Samozřejmě. Vašku, já vám moc děkuju za návštěvu. Bylo to naprosto úžasné povídání s váma. My se každopádně půjdeme podívat všichni do La Fabriky, když to stihneme ještě letos, ještě něco stihneme? Hrajem samozřejmě. Pořád ano, někde. Ano, a kam byste nás ještě pozval, ať něco vidíme? Určitě do té La Fabriky. Ano. Nebo do divadla Archa. Do divadla to Archa. To jsou všechno známá divadla. A do našeho studia asi úplně nejvíc. A do vašeho Přijďte studia zacvičit, prostě. Přijďte na Majzlovku, podívat se my všichni mezi 40 až smrtí, ať si protáhneme tělo, protože Vašek říkal, že jeho cvičení a tanec je i rehabilitační. Ano, a že dělá i takzvaný pilates. Tam na to jsou lidi, kteří učí pilates a jogu a tyhle věci, ale já tam učím každou středu například. Mm-hmm. Ale je tam každý den nějaká lekce, že věřím, že si každý vybere. Protože Majzlovku si najdeme prostě na internetu, tam se přihlásíme a něco si tam vybereme. A pak se pojde hlavně do toho do té La Fabriky, protože na to se teda strašně těším. Ne, abyste to přestali hrát, než já se k tomu dostanu. Děkuju. Václav Kuneš. Já děkuju.